Trenére, jak byste vy sám teď popsal vaši pozici a situaci v tabulce? Máte 9 bodů, ale ta tabulka je ohromně vyrovnaná. Tak samozřejmě je tam dole hodně týmů a ty mezery mezi náma jsou minimální, takže vlastně my v podstatě, kdybychom v neděli se nám podařilo porazit Jablonec, tak se vlastně dostaneme před Jablonec, který prostě ambice Jablonce jsou mnohem určitě vyšší. Nicméně je to pro nás důležitý vlastně už z tohohle pohledu, že teď se láme chleba, asi teď se bude i vlastně rozhodovat, kdo vlastně bude hrát tam dole o tu záchranu a kdo se posune do nějakých těch klidných středů tabulky. Vy sami máte vlastně průměr jednoho bodu na zápas, 9 kol, 9 bodů. Chtělo by to asi vyhrát, on se to jednoduše říká, ale hlavně doma byste měli asi vyhrávat. Tak určitě, chtěli bychom už konečně před vlastním publikem a těm našim fanouškům jsme hodně dlužní. Samozřejmě vzpomínáme na ten zápas ze Spartou, kdy jsme tady naposledy vyhráli, jaký to je prostě krásná atmosféra, lidi fandili a vlastně my taky. Potom ta prostě atmosféra pro tu další práci je úplně jiná než teďko. Nicméně prostě realita je taková, teď nás čeká Jablonec a budeme prostě se snažit ty body a vítězství vydolovat Jabloncem. Zeptám se na to, jestli vám někdo bude chybět? Tak dlouhodobě zraněním Benátovi a Leštinovi se přidal včera Rakovan. Uvidíme, ještě nějaká šance, že by mohl být dispozici do neděle, ale v tuhle tu chvíli je na Maroce. Zpátky k Jablonci. Jablonec, už jste to mluvil, má daleko vyšší ambice než asi Budějovice v té lize, má hodně silný tým. Proč podle vás jim to nevychází teď na podzim zatím? Vy jste sám říkal, že dvakrát po sobě teď prohráli? Tak, netroufnu si posuzovat tu jejich situaci, ale určitě je pravda ta, že tam má spoustu kvalitních hráčů, zkušených hráčů. Vlastně to mužstvo bylo tvořeno pro evropský poháry, z kterých vypadlo. V lize asi taky pomyšleli na vyšší příčky v tabulce, než jsou teďko. Určitě s tou situací nejsou spokojeni a dovedu si představit, že bijou na pochplach a nejbližší utkání je tady v Budějcích, tak určitě se budou snažit prostě taky prostě ty body třeba udělat tady u nás. Pokud vím, tak oni vlastně venku ještě ani nevyhráli, nezískali ani v jednom zápase 3 body, možná, že jenom jednou remizovali všechny body, nebo drtivou většinu budou získali doma. Kdo bude nejnebezpečnější? Já vím, že těch hráčů, výborných hráčů je tam spousta, jak v záloze, tak i v útoku, ale třeba Budějovické zajímá třeba David Lafata, takže jak na něj? Tak samozřejmě, v posledním zápase, když jsme tam vlastně hráli v Jablonci teďko, tak nám dal gola taky David a patřil mezi nejlepší hráče, je to zkušený, výborný hráč a jeho kvality každý tady z nás známe i určitě tady publikum si ho pamatuje. Nicméně určitě se budeme snažit ho uhlídat hlavně v pokutovém území, kde prostě má výborný výběr místa a skvělý zakončení, takže určitě mu budeme věnovat zvýšenou pozornost hlavně v pokutovém území. Zpátky k Dynamu, co vám třeba v těch posledních zápasech nejvíc v tom utkání v té hře chybělo? Tak chyběla nám tam větší taková odvaha, důraz v pokutovém území, ať už to bylo při standardních situacích nebo i při těch akcích útočných, kdy prostě jako kdybychom se báli to zakončit nebo doplnit ty útočníky těma hráčema ze středu pole nebo i z té obrany. Takže prostě musí tam být víc odvahy, ať už nastoupí kdokoliv, tak se rvát o každou tu možnost u soupeřové branky, říkám, ať už je to standardka nebo rychlej útok nebo postupný útok. Víc si musíme věřit a jít za tou brankou všichni.